odlehlé chilské kolonii. Když k nám vstoupíš, musíš zůstat. Jistě. S přísnými pravidly. Práce je služba Bohu. Hledá svého uvězněného přítele. Musíš mít přítele, který tě miluje. Ne. Neříkáš pravdu. Jenže z místa plného mučení a tyranie musíme utéct. Ještě nikdo neutekl. V podzemí je skrytej svět a většina z nich o tom nemá ani zdání. Musíme to zkusit. Film inspirovaný skutečnými událostmi. Pán nás miluje. Takové, jací jsme. Kolonie. V pondělí ve 20:15 na Joj Cinema.